Dobré ráno, čuráci! No jo, ty vole, pojď. Ty vole, to smrdí. Blízká se, vole. To já půjdu asi za chvíli spát. Ona lubi pomaranče, rada tatuje na jitance. Kdy nalí zapáňa, tatuje do bílého ráda. Strašně moc rád žeru, už bych si měl přestat, jinak mě bude Bůh pořád trestat. Někdy zajdu do Mekáče, tam mám čízu tři pekáče, štve mě jak mi báskáče. Tak tady vidíte porovnání, tohle je můj starý počítač. Zaprášený jak kurva. Jo, úplně zaprasený jak kreten. Tak, a z toho musím vzít grafiku. Takže, tady vidíte levnou napodobeninu Squid Game sušenky. Až nám ten tvůj starý. Levo. Počkej, můžu podívat. Tohle je jeho starý počítač. Stojí za hodno.